Zdravím, máme tu další zajímavý přestup. Lukas Moura přestoupil z PSG do Tottenhamu a v dnešním videu si představíme, jak může týmu Mauricia Pochettina pomoci. Zároveň nezapomeň, že vyšlo lednové číslo online časopisu Fotbal netradičně, které je stále zdarma. Teď už se můžeš podívat na několik článků z aktuálního čísla, které si určitě nenechej ujít. Taktické analýzy nebo zajímavé blogy, které nikdy jinde nenajdeš. Zkrátka si narazil na časopis, díky kterému se na fotbal podíváš více dopodrobna. Ať už se jedná o články AC Milan, Barcelonu pod Valverdem, Loftus Czech, GC nebo ideální sestavy top 5 světových lig či naší domácí ligy za poslední měsíc. V neposlední řadě časopis si stačí stáhnout a můžeš si ho číst v mobilu, tabletu nebo notebooku, zkrátka kde ti to bude příjemný. Pokud se o fotbal zajímáš víc, určitě si přečti ukázku z knihy o Mourinhovi, kterou napsal Lukáš Práža. Teď už se ale dostaneme k mému videu. Lukas minulý rok prožil fantastickou sezónu, patřil k jednomu z nejlepších hráčů PSG, ale vedení v létě přivedlo Neymara s Mbappem a s Lukasem už se přestalo počítat. Tady se můžeme podívat na jeho statistiky z minulé sezóny. V nejvyšší francouzské lize nastoupil do 37 zápasů a 29krát byl v základní sestavě. Nastupoval hlavně na pozici pravého útočníka ve formaci 4-3-3, jak nyní můžete vidět na obrázku. Dokázal střelit 12 gólů, z toho 11 pravou nohou a 1 hlavou. Podle internetové stránky WhoScored se podle ratingu umístil na druhém místě ze svého týmu. Připsal si 5 asistencí a za celou sezónu vytvořil pro spoluhráče 54 šancí, což bylo také druhé nejlepší číslo z celého týmu. Mezi jeho největší přednosti patří samozřejmě neuvěřitelná rychlost, dribling a ovládání míče. O tom svědčí 72 úspěšných driblingů za minulou sezónu, což bylo nejvíce z celého týmu. Právě on byl tím rozdílovým hráčem, který vytvářel na hřišti přečíslení. Když ho ale porovnáme s Neymarem v této sezóně, zjistíme, že Neymar odehrál o 15 zápasů méně, ale připsal si už 110 úspěšných driblingů. Ale Neymar je společně s Messim a Hazardem nejlepší dribler světa, proto je Lukasových 72 úspěšných driblingů skvělé číslo. V této sezóně nastoupil pouze do 5 zápasů, ale ani jednou v základní sestavě. Svoji roli v tom určitě sehrálo i zranění, ale i tak už trenér s Lukasem nepočítal a umožnil mu odchod do Londýna. Pro Kohouty je to ale určitě výborná posila, protože na ofenzivní posty měl Tottenham pouze 3 kvalitní hráče, Eriksen, Ali a Son, což ve formaci 4-2-3-1, kterou Tottenham v této sezóně využívá nejčastěji, znamená obrovské herní vytížení a proto potřebovali přidat ještě jednoho kvalitního ofenzivního záložníka. Na pravé záloze ještě nikdy nastupoval Sissoko, ale je to spíše střední záložník a určitě nedosahuje kvalit zmíněné trojice a Lukase, co se týče ofenzivní činnosti. Nejprve se zaměříme na možnou pozici Lukase při rozestavení 4-2-3-1. V této formaci by nastupoval na pozici levého ofenzivního záložníka, kde momentálně hrává Son, který je sice pravák, ale má výborné centry i levačkou. Son se pořád drží u levé lajny, čímž roztahuje šířku hřiště a spoluhráči přesně kdykoliv mohou otočit hru. Eriksen je úplně jiný typ hráče než Son, protože se velmi často stahuje do středu hřiště, čímž uvolňuje pravou stranu pro Oriera. Pro Tottenham je typická rotace Aliho s Eriksenem, kteří jsou hlavními tvůrci hry Spurs. Dele Ali je rychlejší, gólovější. Eriksen je zase lepší v kombinaci, v průnikových přihrávkách a v centrech. Oba tito hráči skvěle doplňují podle mého názoru nejlepšího hrotového útočníka současnosti Harryho Kanea. Jak můžete vidět, tak v sestavě chybí nejlepší stoper Tottenhamu Toby Alderweireld. Je to kvůli tomu, že je momentálně zraněný a proto mám v sestavě Sancheze. Lukas se ale také v PSG rád stahoval do středu hřiště. Uvidíme, jak ho bude chtít Pochettino využívat, ale může buď plnit stejné úkoly jako Son a držet šířku hřiště, nebo se taky stahovat do středu, čím víc zapojit do ofenzivy levého beka. V tomto případě očekávám ještě větší rotaci ofenzivní trojice Spurs. Tottenham má ale vždy tři hráče na zajištění vzadu. V současnosti jsou to dva stopeři a levý bek. Pokud by ale nastupoval Lukas a levý bek byl ofenzivnější, vzadu by pravděpodobně zůstávali dva stopeři plus defenzivní záložník. Než si ukážeme další formaci, statisticky si porovnáme všechny 4 ofenzivní záložníky a Kanea. Porovnávám statistiky Lukase z minulé sezóny a hráčů Spurs z letošní sezóny. První statistika, na kterou jsem se zaměřil, byly přihrávky dopředu. Nejvíce jich samozřejmě nazbírá Eriksen, dokonce 32 na zápas. To se dalo očekávat vzhledem k tomu, že je mozkem hry Tottenhamu a že se často stahuje do hlouby pole a odtud rozhrává akce Tottenhamu. Druhé místo obsadil Dele Alli, který si připíše přibližně 18 přihrávek dopředu za zápas. Lukas 15 a Son 12. Nejméně jich má logicky Kane, protože hraje úplně nahoře. Úplně stejné pořadí máme ve vytvořených šancích. Na obrázcích můžete vidět jednotlivé výkony hráčů v této statistice.
Další statistika, která mě zajímala, byly úspěšné driblinky. Ale ani Eriksen nejsou hráči, kteří příliš vynikají v driblinku. Jsou na hřišti od něčeho jiného. Lucas se Sonem jsou v tomto herním aspektu na mnohem vyšší úrovni. Poslední statistiku, na kterou jsem se zaměřil, byly zisky míče. Ale tuto statistiku vám já dneska neukážu. Dokážete správně sestavit pořadí zisku míčů? Své tipy pište do komentářů nebo na Instagram a já později zveřejním správné pořadí i přesné statistiky. Nyní se podíváme na rozestavení 3-4-2-1, které Tottenham využíval hlavně v minulé sezóně. V této formaci jsou pouze dvě místa pro tyto ofenzivní hráče. Pochettino na těchto pozicích nejčastěji využíval Eriksena s Alim. A proto si myslím, že by Lucas v této formaci nastupoval pouze v případě absence jednoho ze zmíněné dvojice. Souboje jeden na jedno sice nepatří mezi jejich nejsilnější stránky, ale Tottenham má dost kvalitní backy, kteří se individuálně dokáží prosadit a vytvářet tím šance pro spoluhráče. Ještě vám ukážu variantu, kde budou hrát všichni čtyři ofenzivní záložníci. Vznikne tak rozestavení 4-1-4-1. Pochettino si ale zakládá na dvou defenzivních záložnících, takže toto rozestavení by mohlo využít jen ke konci zápasu, když bude Tottenham prohrávat. Lucas je pro Tottenham určitě skvělá posila, protože dojde k větší rotaci ofenzivních záložníků a nebudou muset hrát každý zápas ve stejném složení. Lucas je hráč, který dokáže předvést fantastické individuální průniky a i rychlost Premier League by mu mohla sedět. Do komentářů nebo na Instagram nezapomeňte napsat vaše pořadí zisku míčů a můžete napsat i vaši ideální sestavu. Na rozumné komentáře s radostí odpovím. To je pro dnešek všechno. Čau.